Ahoj, tady Tom z Komplex Tréninku, jsme tady zase po roce s novým videem a rozhodli jsme se, že vám trošku shrneme, co se nám za ten poslední rok povedlo, co se nám třeba i nepovedlo a hlavně co plánujeme pro rok 2019. Wait! Okay, now, from the beginning. Hit it, boys. Takže mezi hlavní body, které bych vlastně chtěl vypíchnout, je určitě spuštění webových stránek, na kterých jsme dlouho pracovali. A Tomáš Vacula nám s nimi hodně pomohl. Samozřejmě nejsou ještě v poslední podobě, ale to je velký bod. Podařilo se nám sponzorovat spoustu sportovních akcí, jak už nějaké požární sporty, tak tévačka a podobně. A také jsme konečně spustili plavecké semináře, které jsou pro nás velkým krokem dopředu a myslím si, že to je směr, kterým bychom se chtěli dopředu ubírat. Pokud bych měl začít postupně, tak určitě webové stránky jsou prvním velkým krokem, ve kterém jsme se posunuli dále. V tom původním videu jsme hodně mluvili o tom, že Facebook nám články filtruje, nepouští je mezi lidi a podobně, což jsme vlastně odbourali už právě tím, že jsme založili ty webové stránky. Zatím ty webové stránky bych řekl, že jsou z takových 80% hotové, teďka ještě sháníme nějaké aplikace, aby tam fungovalo všechno tak, jak chceme a tak, jak potřebujeme. S tím je vlastně spojený i tým FCT, který se rozrostl o pár lidí, kteří zatím byli jenom tak schovaní v pozadí. Jmenovitě je to například Barča Škodová, která začala přispívat svými články ohledně požárního sportu a myslím si, že ty články mají zatím obrovský úspěch, že ti lidé to chcou, takže za to jsem hrozně rád. Další velkou oporou se nám stal Dan Vyvlečka, který nám píše články o výživě a o stravování. Zatím teda napsal jeden, ale já věřím tomu, že se k tomu určitě dostane. Tak je samozřejmě Ondra Kubala, který je pořád součástí týmu, ovšem pořád brzdí zranění, které se mu stalo loni. Takže věříme tomu, že jak se dostane do plné parády, tak začne zase plně přispívat jak na Facebook, tak i na ty webové stránky. Těch dalších kroků je to určitě zase ta postupná expandace Facebooku a toho Instagramu. Tyhle dvě sociální sítě jsme založili jako první a pořád si stojíme na tom, že je nechceme uzavřít, nechceme je nějak odstřihnout a myslíme si, že to má pořád význam pro to, aby nás ty lidi mohli najít a aby s námi mohli komunikovat. Největším krokem, který se nám vlastně povedl, tak je uskutečnění plaveckých seminářů, nad kterými jsme hrozně dlouho pracovali, hlavně nad tím, jak je udělat, pro kolik lidí a co je největší problém paradoxně v Ostravě, tak sehnat volný bazén, protože těch bazénů je opravdu hodně, ale bohužel pro nás je všichni vlastně jedna společnost, takže sehnat tam nějaký rozumný pronájem drah byl opravdu problém, ale naštěstí díky vedení na vodním světě, na Čapkárně se to povedlo, takže i díky těmto lidem můžeme vlastně ty plavecké semináře dělat. Teď jsme dávali na stránky data pro nadcházející půl rok, to znamená, už ty semináře máme naplánované, víme, že budou a záleží jenom na těch lidech, jak se k tomu postaví. Taky jsme vlastně v tom původním videu mluvili o tom, že se chystáme sponzorovat nějaké soutěže, do té doby jsme spolupracovali vlastně jenom s TEVA na Horním Hlatě, což je samozřejmě naše stabilní soutěž, kterou budeme podporovat, chceme ji podporovat. Ovšem během toho roku se nám povedlo navázat spoustu spoluprací, co se týče nějakých požárních sportů, tévaček. Byli jsme například ve Stanislavicích, kdy jsme podporovali hasičský den a podařilo se nám to posunout na takovou úroveň, že jsme schopni na to místo dojet, mít tam nějaký stánek, vybudovat tam nějaké zázemí pro ty lidi, vytvořit tam soutěže, takže ti lidé si mohli vyzkoušet Hammerbox, měli jsme tam soutěže o materiální ceny, měli jsme tam slevové vouchery do Ultimate Sportu díky Honzovi Řehačkovi a byli jsme schopni vlastně během toho dne spoustě lidem ukázat vlastně, jak fungujeme my, jak probíhají například soutěže TFA a podobně a stali jsme se takovou součástí toho hasičského dne v těch Stanislavicích, za což jsem hrozně rád. A doufám, že příští rok nás zase pozvou a že budeme moct ukázat, kam jsme se posunuli a zase nějakým lidem udělat radost nějakou plackou, nějakou nálepkou a podobně. Takže jedná se hlavně o nějakou materiální podporu těch akcí, ať už to jsou nějaké
ceny pro vítěze, placky, nálepky, trička, poslední dobou hodně samozřejmě ručníky, protože zase musím zmínit Honzu Řeháčka, díky němu máme úžasné ceny, můžeme vytvářet originální ceny, které opravdu nikdo nemá a myslím si, že pokud ten člověk dostane něco, co má například jako jediný v republice, tak je to hrozně dobrý pocit a myslím si, že to je pro něho velká satisfakce i za to úsilí, které například na té soutěži prostě ze sebe vydá a myslím si, že to je opravdu velká podpora. Takže jedním z těch novinek je například podpora maturitního plesu Střední školy polytechnické v Českých Budějovicích, kde jsme přispěli nějakými zase předměty do tomboly a také do průběhu celého toho plesu, takže to je pro nás velká novinka. Dalším krokem by mohla být spolupráce na nově vznikající lize TFA, která by měla pokrýt místní část pražskou, což je vlastně tady Lučín a Šilheřovice a podobně. Je tam pár opravdu dobrých TFA závodů, které by se mohly všechny schovat pod jednu ligu a byli jsme osloveni s tím, jestli bychom se na této lize nechtěli podílet, což je pro nás velká výzva. Znamenalo by to samozřejmě více práce kolem těchto závodů, ale taky by to mohlo znamenat, že se s náma budete moct vídat častěji na těch závodech a mnohem častěji tam uvidíte naše logo. A věřím tomu, že pokud se tato spolupráce dohodne opravdu dobře, tak by to pro nás mohlo být velký start a byl bych hrozně rád za sebe, kdybychom se mohli stát součástí celé tady té jedné ligy těchto TFAček. Samozřejmě tam máme nějaké pravidelné akce, z těch nových by to mohla být například studentský železný hasič, který se bude odehrávat zase na Báňské na podzim tohoto roku a už teďka jsme domluvali nějaké podrobnosti ohledně toho, jak by to mohlo vypadat, takže určitě i tam bychom se rádi objevili. Jak to vnímají fanoušci, osobně nevím. Věřím tomu, že jsou určitě taky rádi, protože díky tomu, jak ta stránka a celý ten projekt roste, tak my jsme schopni jim nabídnout mnohem více, ať už co se týče nějakých rád, nějaké pomoci, tak samozřejmě se to týká i nějakých soutěží, které tvoříme a díky tomu, že ta stránka roste, jsme schopni jim nabídnout lepší ceny, větší ceny, můžeme těch cen rozdat mnohem více lidem, nemusíme například dávat cenu jenom prvnímu, můžeme ocenit první 2, první 3 a to všechno jde ruku v ruce. Pořád říkám, že to je takový prostě kolotoč, který jede od začátku. Tím, že my vytvoříme nějaký příspěvek, který má úspěch, těm lidem se líbí a cestuje po té republice, získáváme nové fanoušky, objevujeme nové lidi, ti lidé objevují nás, potom nám píšou, jsme s nimi v nějakém kontaktu a samozřejmě následkem toho ta stránka roste, my jsme schopni oslovit nějaké firmy o nějakou spolupráci, ať už je to pravidelně Honza Řeháček Ultimate Sports, ať už je to Cordel Paracord Shop a podobně. Ty spolupráce můžou být větší, dá se s nimi lépe pracovat a zase tím, že ti lidé nás podporují, tak my jsme schopni jim to zase vrátit aspoň skrze tu materiální pomoc a podobně. Takže věřím tomu, že ti fanoušci to vnímají pozitivně a já v to i doufám, mluví o tom i nějaké statistiky a samozřejmě o tom, jak jsem říkal i předtím, mluví ta interakce, že ti lidé s náma prostě komunikují, píšou nám, podporují nás, za což já jsem hrozně rád, protože to je obrovská odměna. Já to vnímám velice dobře, protože vlastně od začátku toho projektu je to obrovská satisfakce, je to obrovské zadostiučinění a já jsem opravdu rád, že ta stránka funguje, jak funguje, že roste, že lidé o ní mají zájem a že se o nás zajímají prostě i nějaké větší společnosti, mají zájem s náma navázat spolupráci a podobně. Jediné, co mě trošku mrzí, je pořád postavení sboru. Nebudu tvrdit, že jenom našeho obecně. Myslím si, že je to zbytečný nějaký žabomyší boj o nic, protože nesnažíme se nikomu vyfouknout nějakou práci, nesnažíme se nikoho poučovat, naopak chceme co nejvíce spolupracovat na tom, aby ten sbor se mohl vyvíjet, aby se vyvíjely například fyzické testy, aby ti hasiči měli možnost se vůbec připravovat na té směně a podobně. Nasvědčuje o tom také nějaký připravovaný článek, který teďka máme o tom, jestli ti hasiči mají podmínky pro to, aby mohli trénovat tak, jak věří tomu, že trénovat mají. A ukazuje se, že spousta hasičů volí tu cestu, že si radši ty pomůcky vyrobí nebo koupí za vlastní peníze, což si myslím, že není dobře. Vím, že vždycky ty peníze v tom sboru nejsou nebo nemusí být aktuálně v tom budžetu, ve kterém jsou potřeba, protože víme, že škatulky prostě jsou, jedna je plná, jedna je prázdná, z té se vzít může, z té se vzít nemůže.
ale chtěli bychom do budoucna dojít k tomu, aby například i ten sbor jako takový nás vnímal jako partnera a jako pomoc a ne jako protivníka, což často bohužel teďka vídám. Netvrdil bych, že to je nějaká určitá skupina lidí. Vždycky jsou to takové vlny lidí, kteří nám píšou. Můžou to být samozřejmě lidé od sboru, kteří nám píšou s tím, že například poslední dobou se hodně řeší naše klínky, u kterých bych neřekl, že to je nějaký náš výmysl nebo patent, je to jenom věc, kterou jsme prostě vzali, se kterou pracujeme a kterou chceme prostě využívat, a jsme hrozně rádi za to, že například i příslušníci sboru nám píšou, hele, my jsme ty klínky využili, nebo my jsme si je upravili takhle a podobně. To je jenom dobře, takhle to má být, je to věc, která by se měla rozšířit, kterou prostě spousta hasičů zná, a naopak, tak jak nám spousta lidí píše, ježiš, to my známe, to je stará věc, tak spousta lidí nám píše, já to neznám. Takže od toho ta stránka je, aby to, co prostě ta jedna skupina lidí zná a využívá, mohla využít i ta druhá skupina lidí a podobně. Pak nám píšou samozřejmě dobrovolní hasiči nebo hasiči, kteří se chcou stát budoucími hasiči, kteří chcou nastoupit do sboru. Velký úspěch měli například články ohledně fyzických testů, které nejsou u konce, ještě budeme pokračovat s nějakými následujícími fyzickými testy, a máme rozepsané články také s tím, jak to vypadá u fyzických testů například v Polsku nebo na Slovensku, protože to jsou země, které jsou nám velice blízké. A chtěli bychom hlavně poukázat na to, že tady ty slovanské země jsou, co se týče ohledu tady těch fyzických testů, hodně pozadu, a bylo by dobré do budoucna trošku se na to podívat. Samozřejmě my na to nemáme tu páku, ale pracuje se na tom a věříme tomu, že ten pokrok bude dopředu a bude jenom dobrým směrem a udělá to dobré oko také sboru. Samozřejmě nám píšou také nehasiči, poslední dobou hodně ve spolupráci s těmi plaveckými semináři, zajímají se o to a já jsem za to hrozně rád, protože výsledkem toho plaveckého semináře je potom skupina lidí, která je hodně namixovaná, to znamená, jsou tam příslušníci sboru, jsou tam příslušníci podniků, jsou tam dobrovolní hasiči, jsou tam dobrovolní hasiči z jednotek výjezdových a podobně, jsou tam také nehasiči, kluci, holky, a je to super vidět tady tu skupinku, která vlastně přišla za stejným cílem, aby si zlepšili to plavání, a jediné, co je tam přivedlo, je to, že prostě chcou něco pro sebe udělat, případně ví, že půjdou na fyzické testy a chcou být na ně připraveni, a to si myslím, že je velký krok dopředu. Neřekl bych přímo tváři FCT, ale nikdy jsem se netajil tím, že ten projekt je můj, protože jsem rád, že ten projekt mám, jsem rád, že jsem ho dokázal posunout nějakým způsobem tam, kde je. A myslím si, že pokud něco děláte to dobře a jste na to hrdí, tak byste se za to stydět neměli. Takže já jsem určitě rád, že ti lidé si mě spojují s tím projektem. Jsem rád, že mi píšou i ohledně toho projektu a podobně. A jestli se cítím jako celebrita, určitě se necítím jako celebrita. Určitě je spousta lidí, kteří by se měli cítit jako celebrita a necítí se tak. Jo, třeba Petr si myslím, že je super celebrita a myslím si, že o něm ještě hodně uslyšíme. Jo, on se sice tak schovává trošku za tu kameru, ale já si myslím, že hodně brzo ho uvidíme i před tou kamerou. A určitě, co se týče tady toho hasičského světa, tak si myslím, že mnohem větší celebritou je například Honza Pipiš, který poslední dobou mi přijde, že mu někde doma spadne stěna, protože jestli všechny ty medaile věší na jednu stěnu, tak je fakt dobrý. Tímhle ho zdravím, takže Honzo, ahoj a držím ti palce, je to super. Taháš to šíleným způsobem, takže drž se toho. A celebrita určitě ne. Já jsem rád, že dělám, co dělám, že to ty lidi baví, a to je důležité pro mě. Hned po tom, co se ujasní nějaké organizační věci ohledně stránky a ohledně celého projektu, tak určitě dotáhneme webové stránky, tak aby byly opravdu v podobě, ve které si řekneme, takhle jsou v pořádku, takhle je chceme a takhle ty stránky fungovat budou. Samozřejmě, jak jsem říkal, plavecké semináře, to je teďka prostě alfa omega, ty jsou pro nás důležité, lidé o ně mají zájem, takže my budeme dělat všechno pro to, aby jsme tu první půlku zvládli co nejlépe, aby jsme těm lidem předali co nejvíce informací a aby pochopili to, co na těch seminářích hledají. Vyřešit musíme samozřejmě druhou půlku roku, ať už tím, kde ty semináře budou nebo jak budou probíhat. No a samozřejmě je tam spousta plánů ohledně tvoření nějakého nového merče pro lidi a určitě budeme pokračovat dál v tom, co děláme. To znamená,
hledat nějaké tipy, hledat nějaké rady a pouštět do světa videa z fyzické přípravy, tak aby ti hasiči se mohli připravovat a samozřejmě tvořit tu komunitu a budovat ji dále, aby to rostlo co nejvíc. Takže jsem to já. Je to kauza, abych ani neříkal kauza, je to prostě obyčejná komentářová válka, která vznikla pod jedním příspěvkem na Facebooku. Za mě ten příspěvek nebyl prostě pochopen nebo byl pochopen jinak. Na základě toho nám osoba, která napsala už prostě kdysi, nám napsala opět, že prostě budujeme armádu Barbie hasičů, kterým jde jenom o to, aby dobře vypadali a podobně. Bohužel je to typ osoby, která má svoji pravdu, nechce slyšet naši pravdu, takže nějaký dialog absolutně nepřipadal v úvahu. A na všem zlém je něco dobré, takže nám to zase přineslo jenom více fanoušků, kteří nás podporovali a psali nám, že prostě to tak není, že si to máme brát a podobně, takže já si to tak neberu, jo, Barbie jsem, prostě líbí se mi to a budu na tom pracovat i nadále. Od loňska pokračujeme v tom, co jsme měli, to znamená takové ty klasické produkty, které vám nabízíme pořád, to znamená, ať už to jsou samolepky nebo placky, jakože platny. Za co jsme hrozně rádi, tak jsou určitě nášivky, které se po roce konečně podařilo dokopat do podoby, která by se nám líbila a která by byla dostupná hlavně i finančně vám. Už brzo se dozvíte, jak ty nášivky můžete získat. Opět je to ve spolupráci s Honzou Řáčkem, za což mu hrozně děkuju. Takovou specialitkou, kterou vlastně nabízíme ve spolupráci s Honzou Řáčkem, jsou individualizované ručníky, to znamená, jsou to ručníky buď s potiskem FCT, který už tam je připravený, to znamená, vy tomu Honzovi napíšete, že byste chtěli ručník FCT, červený nebo bílý, je tam naše logo, je tam nápis Firefighter Complex Training, samozřejmě je tam i prostor pro to, abyste si tam mohli něco psát, to znamená dát si tam jméno, dát si tam jednotku, dát si tam nějaké svoje motto nebo podobně a ten Honza vám ten ručník vyrobí. Samozřejmě ta možnost toho vytváření těch ručníků je obrovská, to znamená, vy si nemusíte stvořit jenom ty naše ručníky, sami jste viděli, že máme ručníky z tréninkových fotek, máme ručníky s hadicemi a podobně, tohle všechno je možné u toho Honzy vytvořit, ty fotky tam jsou, takže pokud o to máte zájem, stačí mu napsat. A samozřejmě takovým nejstálejším produktem, který máme, tak je kompresní tričko Under Armour, které vlastně ten Honza tam má. Můžete si vybrat z té široké škály těch triček, ať už to je barva, ať už to je velikost. Můžete si vybrat, jaký ten potisk bude, jestli bude malý, velký a podobně. A věřím tomu, že to tričko oceníte na tréninku nebo na závodech TFA, protože ti, co ho mají, si ho pochvalují, já ho mám taky a jako to tričko je opravdu super. Takže věřím tomu, že si každý vybere a pokud si nevyberete, tak Honza vám pomůže. Jo? Takže pište Skladník Honza nebo Ultimate Sports a určitě se vám dostane ten nejlepší péče. Takže určitě bych chtěl zase všem poděkovat, to znamená poděkovat všem, kteří nás sledují, kteří nás podporují, poděkovat Petrovi za to, že tady se mnou vydrží za těma kamerama, poděkovat určitě zase přítelkyni, poděkovat kolegům v práci, kteří pořád ještě drží, i když běhám stejně s kamerou, jako jsem běhal loni. Chtěl bych poděkovat rozhodně všem, kteří tu stránku sledují, ať už na Instagramu, na YouTube, na Facebooku nebo na našem webu. Prostě každý, kdo nás podporuje nějakým lajkem, nějakým sledováním. Chci poděkovat každému, kdo nám napíše, kdo s náma chce komunikovat. Vážíme si toho, ceníme si toho, i když vám neodepíšeme například hned, myslíme na vás a víte, že prostě během pár dnů vám napíšeme a záleží nám na tom, abyste dostali odpověď na svoji otázku, abyste dostali odpověď na nějaké věci, které vás zajímají a samozřejmě, abyste dostali ty informace, které k nám přijdete hledat. To je pro nás zase hrozně důležité. Chci poděkovat samozřejmě Cordel Paracord Shopu, Honzovi Řáčkovi, Tomášovi Vaculovi a vlastně všem, kteří za tou stránkou stojí, protože tím, jak rosteme, tak se rozšiřuje i okruh lidí, kteří se na té stránce podílejí a já jsem za to hrozně rád, protože když vidím, že to má význam a že to ty lidi zajímá, tak si myslím, že to je obrovská odměna a za tu dřinu to stojí. Těším se, že se s vámi potkám v roce 2019 na nějaké soutěži, na nějaké akci.
přijďte za mnou, oslovte mě, můžeme se pobavit o té stránce. Pokud se k nám nedostanete do Ostravy, můžete nám napsat na Facebooku, na Instagramu, kde chcete a všem děkujeme za podporu. A dejte mi like, odběr a subscribe, jo? Tady mě sledujte a merchandising můžete najít tady v tom popisku a podobně. A zvoneček, dejte mi hlavně zvoneček, jo? Zvoneček, like, odběr a sdílejte to do celého světa. Subscribing, už mi to tady zvoní. Cože, Leoš Mareš? Ano, budu s vámi spolupracovat na tom novém videoklipu.